Vítám vás u dalších perel ze světa, teď tady mám sebou... Co vlastně seš? Já jsem taková perla rychlokvaška. Perly ze světa. Mezi měsíc a naší planetu Zemi by se vešly všechny planety, co jsou ve sluneční soustavě. Ale ne Valdovy bicáky. Na brněnském ústředním hřbitově více mrtvých než v Brně živých. Jako u nás na trávníku. Kletus a Brandýna ze seriálu Simpsonovi mají dohromady 44 dětí. Šuk, šuk, šukity šuk, říkám šuk, šuk, šukity šuk, do. Ulice v Japonsku nemají jména, ale i tak mají nejlepší taxislužby na světě. Já nevím, já znám akorát Aleše Hámu v taxíku. Do kvalitních řasenek se jako přísada používá netopíří hovno. Co, holky? Ušní lalůčky jsou od sebe ve stejné vzdálenosti jako prsní bradavky, dokonce jsou přímo nad sebou. Pilot a kopilot v letadle nemají nikdy stejnou sváču, protože kdyby byla jedna otrávená... Tak jsou pěkně v prdeli. Jo. Řidiči zabijí ročně víc jelenů než lovci. Tlačítko F13 na vaší klávesnici dokáže zmáčknout jenom Chuck Norris. A tak já, rebel, vole. Když se zamilujete, ztratíte průměrně dva přátele. Vysoké podpatky byly původně vyrobeny pro muže. A Toma Cruise. Měsíc se od Země vzdaluje každý rok o 4 cm. A co když je to naopak, co když se Země vzdaluje od měsíce, aha? V Británii se můžete do armády přidat už v 16 letech, ale Call of Duty si zahrajete až od 18, jinak to nejde. Mindfuck, vole, prostě Británie, logic, vole, fuck logic. Rabdofobie je strach z rákosu nebo kouzelnické hulky. Wingardium Leviosa. Počkej, je to příjemný ještě. Když na HBO natáčí seriál Hra o trůny, má to úplně mega největší herecké obsazení. Podejď ne, když tam furt někdo umírá. Na Venuši trvá jeden rok kratší dobu, než tam trvá jeden den. Jako ženský, jsou z Venuše. Woman logic. Kočičí čelisti se nedokážou pohybovat do stran. Čum, jak si to zkoušej. Jak jim to jde, ale kočkám to nejde, no. Lidé jsou jediní tvorové, kteří dokáží produkovat slzy způsobené emocemi. Pohlaví koně se může zjistit i podle počtu zubů. Já znám teda rychlejší způsob. Chlapeček, a jaký. Mezi největší milovníky v Evropě patří Maďaři. Souloží průměrně 144krát za rok. A na čtvrtém místě jsou hnedka Češi. Jeden díl seriálu Simpsonovi trvá natočit půl roku. A jak je to možný, Johnny? No asi natáčej víc dílů najednou. Číslo do Bílého domu je +1 202 456 1111. Nějaký prank call? Call me maybe. Pokud zadáte server mapy.cz a do vyhledávání tam napíšete cheat zooma IDDQD, tak budete řídit letadlo. Pokud tam dopíšete ještě cheat IDKFA, tak tu mapu budete bombardovat. No mně je jasný, že si to chcete zkusit, tak si tam běžte na mapy.cz. Chceme vám poděkovat, že jste se koukli na tyhle ty speciální perly ze světa. Děkuju mým hostovi Johnny Valdoj. Já děkuju tady Stejkovi, že mě pozval. A určitě na něj najdete v popisku videa odkaz. Možná i tady někde ve videu, když budeš hodně hodný a uděláš mi nějakou protislužbičku. Vysoké podpatky byly původně vyvinuty pro Toma Cruise. Lidé jsou jediní tvorové, kteří dokáží produkovat slzy i podle... Ne, počkej, to je... Ty jsi to zapomněl. Způsobené emoce. Fucking baby. Taky jednou budeš mít hodně odběratelů. Pohlaví... Moje pohlaví? Jeden díl seriálu Simpsons. O Simpsoni? Simpsonovi. Pokud tam ještě dopíšete IDKFA... tak já nevím, ty, já se to snažím oživit.
Jen si s tím mávej tady přes to celý. Takhle si to tam vidíš. Mávej vlastní vlajku, ty vole. Chtěl bys taky vlaječku? Já bych chtěl vlaječku. Já ti udělám. A vy byste chtěli vlaječku? Jo, když mi zaplatíš, není problém. OK. Mějte se hezky a čau. Čau.